Soudruhu řediteli. Ano. Je tady ta Kaňousková, co jste si jí dal zavolat. Co? Paní Kaňousková, co jste si jí dal zavolat. Jo, já vím. Tak jde dál, Miluško, jde dál. Máte jí dál. Děkuji. Pardon, ano. Dobrý den. Dobrý den, tak vy jste soudružko ta Kalousková, že? No tak ono to v obojí za moc nestojí, ale já jsem Kaňou. Kaňousková. A já tady mám Kalou. No. Ne, Kaňou. Kaňou, no já to vím určitě, bezpečně. Ano, tak podívejte, soudružko Kaňousková, jistě víte, proč jsem si vás dal zavolat. No tak přesně to nevím, ale kvůli zvýšení platu to asi nebude, že jo? No, myslím, že teď není vhodná chvíle na legrácky, soudružko Kaňousková. Že jsem se nemejlila. Podívejte, soudružko Kaňousková, nebudeme chodit dlouho okolo horký tý, jo? Kaše. No. Je tu na vás ošklivá stížnost. No tak, soudruhu řediteli, oni snad hezký stížnosti ani nejsou, že? Co já pamatuju, soudružko Kaňousková, tak nedošlo v našem podniku k ničemu tak politováníhodnému. No a to už jste tu 2 měsíce, že? Já chápu, že v každém kolektivu občas dochází k různým konfliktům, že? Ano. Ovšem všecko musí mít, soudružko Kaňousková, určitou... Mez. No, nebo hranici. No právě. Jak by to vypadalo, kdyby dneska podatelně, zítra v kotelně, no, nebo... Promiňte, soudruhu řediteli, že vám skáču do úst, ale teď už okolo tých kaše chodíte. Mně je jasný, že Bodláková žalovala, že no jo? Tak prosím, no. Podobný tón si vyprošu, soudružko Kaňousková. Podívejte se, soudružka Bodláková mě písemně zpravila. Ano. Kde to mám? Jste to nevěděl. Že 9. tohoto měsíce došlo mezi ní a vámi k prudké výměně názorů. Jaká pak výměna názorů? Názor měla jenom ona. Tak co jsme si asi tak mohli vyměňovat? Buďte tak laskavá a nepřerušujte mě. Prosím, no. Cituju dále z dopisu soudružky Bodlákové. K výměně názoru, která vyvrcholila, prosím, konzultací podepsané. Konzultací? Inzultací, promiňte, já jsem se přehlíl. Čím, prosím? Inzultací. No tak to ne, tak já, co já vím, tak já jsem podepsaný, akorát dala facku, víte? Soudružko, dovolte, na pracovišti. No, to jsem jí měla vylákat do Stromovky. Soudružko Kaňousková, vy jste se dopustila hrubě protispolečenského činu. No, soudružka Bodláková tady píše, že přestože má svědka, upustila od trestního oznámení. Ovšem předpokládá, že já z vašeho jednání agresivního vyvodím exemplární důsledky, což je samozřejmé. Jistě. Že jsem tak zvědavá, nenapsala tam náhodou Bodláková, proč ji vlastně koupila? No ne. Výrazy soudružko Kaňousková, tak motiv neuvádí soudružka no, Bodláková. Ten není podstatný, no, taky ten motiv, no, i když v zájmu pravdy by mě zajímal, to připouštím. No. Já vám to řeknu, ale teda nevím, prosím, jestli se vám to bude líbit. No prosím, tak... No prosím, no. Tak Bodláková řekla, no, že jste blbec. No. No. Prosím. No, že jste blbec. Ona řekla dokonce, že jste neschopnej blbec. No to ale jak na to přišla? Já nevím. Víte, já tu soudružku vůbec neznám. No vidíte, a přesto ona řekla, že jste neschopný blbec. No ne, blbec. To nemusíte opakovat, to už jste říkala, ale... Mně nad tím zůstal rozum stát, no, jak jste to řekla. Mně stojí ještě teď. Protože já... Rozumíte, kdyby jsme se nějak znali, no, víte, a ona řekne, tak by mohla tak říct eventuálně, že jste neschopný blbec, ale no, když se neznáte, tak jak to? Posaďte se, soudružko Kaňousková, proč stojíte? Děkuji, no tak, já jsem si tak netrufala, jak si... A prosím vás, tak ona... No? Tadleta, no, podívejte se, jako, a blbec... Blbec, neschopnej. Jakoby by nestačil blbec, víte, no. No.
Soudružko Kaňousková, prosím vás, a no. To vy jste jaksi kvůli tomu, kvůli že ona vomí o sobě? Já jsem, soudruhu řediteli, já jsem mírná, snášenlivá ženská. Ale co nesnesu, když jeden pomluví druhýho? Jo. Už ho očerní. Jo. Nedala byste si černou kávu? Ne, děkuji, děkuji. Když nebo víte co? Skleničku koňaku, to jo. Když urazí jeden druhýho, ano. Jo? Když jo. Po něm hodí jedovatou slinu. Aha, to já nesnesu. Na zdraví. No tak teďka takhle dopoledne, no. No, vy to ne... Vy to nemůžete nechat jen ne, tak, ne. Tu urážku. To taky, mně se, soudruhu řediteli, mně se před očima udělá takový temno, jako... Vodirázka. Ne, jako ne. Do Fialova, víte? No. A vy prosím, já mám nám ještě jednu, počkejte, no, tam nemáte už nic. Já ani nevím, jaký je vaše křestní jméno, když už tak... Jsem Zora. Zora, to je skoro hezčí než Kaňouská. No. Soudruži, tedy, já snad ani nejsem vina. Rozumíte, no. Jak se mi udělá to temno no jistě, před očima, to já chápu. Tak najednou, bum, ano. Prásk, ano. Voko za voko, jo. Ucho za ucho, já trestám. Je, to je, poslíšte, Zorinko, vy jste úplná Zora mstitelka, jak to tak poslouchám. No. Jste si odechla, víte. Ale podívejte, no, to je ovšem, to mění celou tu situaci, ale... Víte. Co s tím uděláme teďko? No já myslím, že bychom to mohli dopít, ne? No, ne. Já myslím, soudružko, teda Zorinko, co uděláme s tou patálí, že? No to... Protože to se musí nějak, jako zlikvidovat, že? Jo. Takže vy jste přeci jenom jí vrazila tu jak facku, si ten políček ne. A to... Tak. Podívejte, víte co, my to schodíme ze stolu. To je nejlepší. My to schodíme ze stolu. Já tý Bodlákový napíšu, to musí být teda ale číslo, ta Bodláková. No to je. Já jí napíšu, nebo já jí to řeknu, já si dám zavolat. Jo. To ona musí přijít, když si dám to zavolat. Musí. Jo, a já jí řeknu, že jsem vás skáral, jo. No to teda jo. A že... Já, takhle. Hejte, já jí řeknu, že jsem vám to všecko jaksi vysvětlil no. A že vám beru čtvrtletní prémii, jo? No to ne, to a... Stejně byste nic nebrala, jak se znám. Ne, ne to ne. Ne. A já vám to příští kvartál, Zorinko, vynahradím, jo? No, jo? Tak to jste hodnej, no. Soudružíte, já bych to ještě dojela. Jo. Tak jsme se dohodli, ano. To jsem rád, ano. Tak se mějte hezky a stavte se někdy. Ano, ano. Moment, teď mě napadlo. Ten svědek, ten... A je. Ona píše, že má svědka, víte? No tak to já z toho mám taky vítr. On totiž Jouza je v dílenském výboru. Víte? Co jste to aby řekla? Aby on nám to netáhl náhodou na schůzku. Moment, co jste to řekla? Jouza. Je v dílenském výboru. Jouza jste řekla? Láďa. Láďa Jouza. Láďa, no tak vzory no. Toho já z Pacifiku, raz, dva, Jouzu, no jo. No s tím jsme chodili do školy. Ale ne. No jo. Ale ne. Do základní, no my ne. Toho já znám od dětskej škamen. Jo. No jo. No my jo. Jsme, ježi, a on se vůbec nezměnil, Jouza, ne, ten je furt stejný, jako býval. Věčně podělaný. Ne. Jaký pak ne, Zorinko? Soudruhu řediteli, ne. Já ho znám jako svý boty, Jouza je věčně podělaný vůl. Au. Můžu já za to? Temno.